Během 4 měsíců, tedy od srpna až téměř do konce listopadu, se stará a nevyužívaná půda proměnila v nové zázemí, které od této chvíle slouží dětem prvního stupně základní školy. Bylo potřeba udělat další učebny, takže tady vznikly v těch nových prostorách 2 učebny, vznikl tady kabinet pro učitele a vzniklo tady sociální zařízení, to znamená toalety pro chlapce a pro dívky. No a nám to přineslo to, že vlastně děti se nemusí učit v družině, ale mohou se učit normálně v učebně, jak je to klasické na každé škole. Děti si na slavnostní otevření připravili i zajímavý program. Město se snažilo maximálně víc vstříc požadavkům školy, a to i ve věcech rozšíření její kapacity. Stavaři se museli poradit i s tím, aby jejich práce nenarušila od září výuku. Město přišlo na 4 miliony 300 tisíc, včetně daně z přidané hodnoty. Bude to sloužit pro první stupeň základní školy ve Svobodných dvorech a jsme velmi rádi, že se to podařilo zrealizovat, protože to byl dlouhodobý požadavek nejenom školy, ale komise místní samosprávy. Na dělníky tu čekalo nejedno překvapení. Město muselo s firmou řešit i hnilobou napadené stropy, které musely projít kompletní sanací. I to se povedlo dořešit a na děti prvního stupně základní školy čekají příjemné prostory.